Takže dobrý den, vítám vás na jednom z webinářů, který pořádá Jihomoravský stavební klaster. A dovolte, abych se vám představil, jsem Milan Vrtílek, budu vás tímto webinářem provázet a samozřejmě mám hlavní přednášku na téma termovize ve stavebnictví. Takže jestli mohu zahájit, tak jsem rád, že se vás tady podle ukazatele zúčastňuje docela pěkné množství. Děkuji vám za vaši účast. A současně bych vás chtěl upozornit, že můžete samozřejmě klást jakékoliv dotazy týkající se přednášky pomocí chatu, který máte dole. Takže já se pokusím na ty vaše otázky reagovat, odpovědět buď to hned, pokud budu vědět, pokud samozřejmě vědět budu, tak nastuduji a odpovím vám následně. Takže můžeme se pustit do té vlastní přednášky. Termovize ve stavebnictví. Rozdělil jsem si to tady na několik bodů. První je infračervená termografie, co to vlastně je. Druhý termovizní kamera a termovize jako pojem, co to znamená. A potom už vlastní termovize ve stavebnictví. Snažil jsem se tu, řekněme, část teoretickou zkrátit a zjednodušit. Nechci vás zatěžovat nějakýma složitýma, řekněme, úvodem do termografie a do stavební fyziky a do povrchostní problematiky. Spíš jenom laicky si říct, co to vlastně je, jak se to používá. Co se týká té použití, tak vlastně jsou tam tepelné mosty, vzduchová netěsnost, vliv tepelných vazeb, to vlastně vzniká mezi různými stavebními materiály, jak se dají odhalit rozvody médií, vliv staticky nosných stavebních konstrukcí, výplně, jak se chovají voda, vlastně ta vlastní voda ve stavebních konstrukcích a fasády. Takže takovýmto způsobem jsem si to rozčlenil a překročíme teda k té infračervené termografii. Ta infračervená termografie v posledních letech doznala velkého rozvoje. Dneska bez té infračervené termografie si nedovedeme představit vlastně jakési měření a zkoumání budov a staveb z hlediska teplně technického, z hlediska vlhkostního, z hlediska těch vlhkostních stavů jako takových. Je to vlastně nedestruktivní zkouška, nedestruktivní měření, o to je to příjemnější. Více či méně ta termovizní nebo ta infračervená termografie se zabývá analýzou rozložení teplotního pole. Nic ničeho ta termovizní kamera neumí. Rozloží vlastně to teplotní pole na jednotlivé izotermy a na základě té povrchové teploty lze usuzovat na jakési imperfekce, které v té stavbě jsou. Měří se to samozřejmě bezkontaktně, což je první výhoda, a druhá výhoda je, že se to měří i z dálky nebo i z větší vzdálenosti a přesto ty snímky termograficky jsou vypovídající. Čili ukazuje nám to jakousi povrchovou teplotu té konstrukce, kterou vlastně fotíme. Co je to termovizní kamera, co je to termovize? Samozřejmě je to složitější, nebudu vás tím nějakým způsobem zatěžovat. Spíš bych jenom chtěl říct, že je potřeba si dát pozor, pokud budete někdy se dívat do té termovizní kamery nebo budete se pokoušet něco měřit, protože to, co tam vidíte, není reálná skutečnost, je to pouze modifikovaný obraz něčeho, což se měří podle úplně něčeho jiného a vychází z toho úplně něco jiného. Takže to zase není až tak jednoduchý, ale v podstatě všechno se to převádí a převádí se to na jakýsi obraz, který vám zobrazuje, jak už bylo řečeno na začátku, izotermické teplotní pole a přizpůsobuje to barvě nebo citlivosti
oka, kdy těm studeným barvám přiřazuje studené barvy těm studeným plochám studené barvy a těm teplým plochám světlé a teplé barvy. Tady bych chtěl upozornit na to, že vlastně, co se týká tady tohoto zobrazování, tak ten vlastní snímek, který teď máte možnost vidět, jak asi vypadá, tak ten první příklad je vlastně to, co vidíte přímo v té termovizní kameře. Ta termovizní kamera vám rozčlení celou tu škálu těch teplot do jednotlivých barev a protože ta podokenní souprava je opravdu hodně teplá, má nějakých 70, skoro 80 stupňů, tak vám to rozloží do šíře těch 80 stupňů, což znamená, že z toho snímku nemáte naprosto vůbec nic. Počítačovi se to potom musí upravit, musí se to upravit tak, aby to rozlišení bylo minimálně 10 stupňů, pak vám vyjde teprve snímek, ze kterého můžete něco usuzovat. Takže pozor na to, když se díváte do té termovizní kamery, tak to ještě neznamená, že to, co tam vidíte, je to, co potom ve skutečnosti vlastně zjistíte pomocí rozboru v tom počítači. Tady máte zase opačný případ, když se díváte na stavební vnější konstrukci, na oborovou stěnu, tak ten první případ, kdy to rozložení toho teplotního pole je v nějakých intencích 3-4 stupňů, tak vám to ukáže vlastně celou tu barevnou škálu. Ty teplejší barvy, to je někde kolem, řekněme, těch 4 stupňů, ty chladnější barvy jsou kolem 0. Ale to neznamená, že tam je nějaký tepelný most, nebo to neznamená, že tam jsou nějaké problémy. Zase v počítači je potřeba si to spravit, je potřeba se na to podívat, tu realitu přiblížit k tomu, jak to má vypadat. A vidíte, že na tom spodním snímku potom vlastně tam žádné imperfekce nejsou. Je to naprosto běžná klasická stěna, kdy na vrchu je zateplení, dole zateplení není. Takže v tom okamžiku co jinčího od toho můžeme očekávat. Takže tím jsem chtěl jenom říct, že to podstatný, že ta termovize vlastně je to jenom jakýsi snímek čehosi, který může něco zodpovědět, ale jako taková ona vlastně neměří ani teplotu, neukazuje ani tepelné ztráty, neodhaluje tepelné mosty, neukazuje a neříká, tam je ten tepelný most, tam je tepelná vazba, tam je to špatný. Neodhaluje ani výskyt plísní, ani kondenzaci vodních pár, ani jakýmsi způsobem vodu jako takovou. Neukazuje, jak jsem říkal, tepelné mosty, neprokazuje kvalitu konstrukce. To všechno jsou závěry, které může učinit pouze zkušený pracovník, který s tou termovizní kamerou umí pracovat, má za sebou jakési snímkování, má za sebou výsledky a především se jakž takž vyzná v té tepelné technice a ve stavební fyzice jako takové. Čili pak teprve podívajíc se na ten snímek mohu říct, jestli tam já jako odborník vidím jakousi imperfekci, vidím tam jakousi vadu, vidím tam jakousi poruchu, vidím tam pravděpodobnost přítomnosti vody ve stavební konstrukci, vidím tam jakousi zvýšenou kondenzaci vodních pár z hlediska snížené ventilace a všechny tady tyhle záležitosti mohu pouze na základě vlastní zkušenosti a na základě srovnání již několika provedených snímků a následně potom měření a třeba i destruktivního měření a destruktivního průzkumu říct, ano, toto je třeba tepelný most, nebo toto je tepelná vazba. Ono, abych tohle z toho mohl říct, tak vlastně si tu termovizní kameru musím nejdřív řádně nastavit. Nastavuje se tam spousta věcí, která je nesmírně důležitá na to, aby potom ten termovizní snímek byl takový, jaký je a kdokoliv z toho termovizního snímku mohl vlastně říct nebo udělat ten samý závěr, tak jak já. Máte příklad, když si vezmete, uděláte normální snímek, teď v jarním období, a
podívá se na to nějaký botanik, tak s velkou pravděpodobností u stromu, který nemá listí, vám řekne, že je zřejmě uschlej. A protože je zkušený, tak vám dokonce řekne, proč je uschlej a co to znamená. Jestli se zpamatuje, nebo je potřeba ho vykácet. Totéž vlastně dělá ten termodiagnostik, který na základě své vlastní zkušenosti a na základě poznatků, které má, tak může z té termovizní fotografie, z toho termogramu říct, jakým způsobem se vlastně ten objekt chová, jakým fyzikálním jevům tam z hlediska té takzvané technické a kondenzační záležitosti dochází. Takže je to opravdu složité. Dneska ta záležitost je relativně dost banalizována. Ono dneska takovou už normální běžnou termovizní kameru si koupíte do 20 000, takže už to není až tak náročné, tak jak to bylo ještě před 3-5 roky, kdy ta přesně kamera stála skoro 100-120 000. Takže dneska, když si to koupíte a podíváte se na to a třeba nemáte ten převodník na počítač, nemáte program, kterým lze upravit jednotlivé termosnímky, tak potom velice těžko se určuje, zdali opravdu to tak je, nebo to tak není. Já jsem několikrát osobně zažil setkání s těmito termodiagnostiky v uvozovkách, kteří prostě mají termovizní kameru, chovají se k tomu jako k normální klasické kameře, to znamená, dojde, stiskne, zmačkne, ukáže, řekne, je to špatný a tím to pro něho skončilo. Takže tady ta cesta bude zřejmě dost dlouhá a trnitá, než se ustálí jakési povědomí o tom, co všechno a jakým způsobem by ta termovizní kamera měla vůbec pracovat. Co se týká toho použití ve stavebnictví. Takže, tak jak jsem říkal, neustále je potřeba si uvědomovat, co vlastně ta termovizní kamera dělá, co v současné době zobrazuje, jak to zobrazuje a jakým způsobem to zobrazit tak, aby to bylo v pořádku. Například takový překvapující záležitost je, že tou termovizní kamerou nemůžete měřit v kolmém úhlu, to znamená kolmý úhel na ten měřený objekt, protože v tom okamžiku se tam odrážíte tepelně i vy a můžete do jisté míry ten tepelný snímek znehodnotit. Čili požadavek je úhel 60 stupňů a v tomto úhlu plus minus samozřejmě by ten snímek měl být pořizován. Takže to je zase o tom, že potom tam najednou zjišťujete teplotní anomálie, které by tam vůbec neměly být a nemůžete a nejste schopni určit, jestli to opravdu je tak, jak to má být, nebo je to něco, co by tam opravdu nemělo být. Obloha, noční obloha, jako klasická, pak se měří vesměs brzo ráno, před východem slunce, protože slunce potom ovlivňuje povrchovou teplotu a dost rasantně, tak tam zase se vám objevuje na těch snímcích, které tady mám, to taky uvidíte, já vás na to potom upozorním, tam se objevuje zase odraz noční oblohy, která jako taková má minus 5000 Kelvinů. No samozřejmě, že vám to v tom snímku něco udělá a toto všechno musíte jakýmsi způsobem vnímat a posoudit, než řeknete a rozhodnete, jestli ta konstrukce, která je a kterou jste nasnímali, je špatná, nebo jestli tam vůbec něco je vidět, nebo není vidět. Takže znovu, není to rentgen, v mnoha případech se zákazníci domnívají, že naměřím kameru a teď zjistím, co všechno tam je, a že tam mají po babičce zazděnou kostlivce, tak to není pravda. Prostě je to jenom o tom, že samozřejmě to zjišťuje pouze rozdíly v povrchových teplotách. A na základě těch rozdílů lze potom říct, jestli ta konstrukce má nějaké vady nebo nedostatky, nebo jeví se jako poruchová. Čili co můžeme v podstatě měřit. Takže zaprvé to nejklasičtější, co se dá, tak lokalizovat liniový nebo lokální tepelné mosty a tepelné vazby. To v prvé řadě. Ať už z vnější strany nebo z vnitřní strany.
Můžeme lokalizovat vzduchotěsnost nebo netěsnost obálky budovy. Můžeme vyhledávat zkraty v elektrické vedení, můžeme se podívat do rozvaděče, můžeme zjistit hodnoty toho rozvaděče a těch odporů, které tam jsou. Můžeme vyhledávat netěsnosti komínu, tam je to vysloveně o teplotě, protože ta teplota povrchová toho vlastního komínu je jiná, například v zimě, než ta povrchová teplota v mezeře, kterou to teplo uniká. Potom samozřejmě jsou to veškeré děje související s teplotou, ať už se ochlazuje, otepluje, to znamená při dešti, při náběhu chladicího systému, ohřívání konstrukce, při požáru a tak dále. Dále je to vyhledávání netěsnosti v rozvodech, to už jsem několikrát prováděl, kde samozřejmě ta teplota toho média je jiná než to prostředí a ukáže se vám to. Potom lokalizace rozvodu chlazení či rozvodu tepla, to vám taky ukážu. A pak hledání lokálních změn teplot strojů, to už je ale trochu jináčí kapitola, která směřuje ven z toho stavebnictví. Používá se, termografie se používá i ve zdravotnictví a tak dále. Takže v některých případech samozřejmě, když jsem se zmínil o tom kostlivci nebo o té zazděné letišce, tak se to měření termovizí dá odhalit třeba dutiny v konstrukcích, protože ta dutina, ta uzavřená, nevětraná dutina se chová přece jenom trochu jináč než vlastní stavební konstrukce. A semotamo by to mohlo být znát a semotamo byste mohli objevit i nějaký zajímavý tvary, který byste naprosto v té vodové stěně nečekali. A teď už teda přejdeme k tomu podstatnému, akorát si řekneme, že tato teorie, kterou jsem se vám tady opravdu v stručnosti a v nesmírné krátkosti snažil naznačit, je šedá teorie a zelený je strom života. Takže na odlehčenou, protože teorie sice nikdy není dost, ale přece jenom je příliš, tak se zkuste pát i na takový krásný příklad, co my stavaři dokážeme splichtit. Takže tohle je to vlastně rodinný dům, přízemí je klasika, vyzdívaný a vrch je jakási dřevostavba, nebo měla to být dřevostavba. Když se na to zblízka podíváte, tak zjistíte, proč těm majitelům přišlo divný, že v zimě je tam zima a v létě je tam teplo. Ta skladba, ta z části odvětrná fasáda, ten lišti, na který přišlo potom ještě dřevěné obložení, aby to vypadalo pěkně. A vůbec celé to provedení je hrůzostrašný, ta folie zvenku místo zevnitřku. Jako je to dost šílený, ale prostě takhle se to děje, takhle se to dá postavit. Potom, když se to zakryje, tak to vypadá samozřejmě pěkně, docela slušně, ale říkám, moc se v tom vidět nedá. Když se podíváte na další příklad, to je něco obdobného, klasická vyzdívka, ale když se podíváte na ten wiki, celodřevěný s plastovými oknama, tak tam teda musí opravdu foukat a foukat v tom zimním období a ta konstrukce je naprosto netěsná. Tam je záležitost potom toho, že vlastně celé čelo toho wikíře musí být vnitřní povrchová teplota tohoto čela musí být někde na -2 nebo -3 stupních. Pokud je venku třeba už jenom -8 nebo -10 a při -20, vůbec nedokážu říct, jak. Tam už potom musí být zamrzlo, protože to je opravdu šílený paskvil. No a poslední věc, nedívejte se na tu statiku, pač ta je sice na tomto obrázku nejzajímavější. Ten sloup, který je tady přerušen a který spojuje pár kolejnic, nebo co to tam je, tak z tohoto hlediska já se na tu problematiku nedívám. Dívám se na to hlediska vlastně tepelně technický. Když se podíváte, v jaké úrovni to spojení je v úrovni stropu, takže když se to následně obezdí cihlou, protože co ničeho tam asi mohlo nastat, než se to obezdí
sílou, tak v tom okamžiku tam je tepelný most, jak já říkáme, král. To v podstatě jako zasahuje to až dovnitř do té konstrukce. Jakási tepelně technická záležitost je tam naprosto nevhodná. Může tam docházet na tom železe přímo, který je vevnitř, tak může docházet a bude docházet k kondenzaci, čili tam ta kondenzační zóna bude dost rozsáhlá, půjde to směrem do té podlahy. Nikdo si nebude vědět rady, protože to nebude mít vysvětlení, není to nahoře, není to dole. Přirozená voda se tam dostat asi nemůže, nebo velice těžko, takže v tom okamžiku následně, pokud k tomu dojde, bude dost pravděpodobně, že s tím kolegové budou mít nesmírné starosti. Tak a teď už se vrhneme na záležitost tepelných mostů. Tady máte příklad, je to vlastně vstupní část základní školy, je to stavba z roku 85, čili ku podivu není stará, není teda nejmladší, ale že by to bylo, já nevím, 50-60 let starý, kdy ta tepelná technika byla opravdu v plenkách, tak to ještě není. V roce 85 už byly a platily tepelně technické normy, takže v tomto okamžiku je o to zajímavější, že vlastně tato zámečnická konstrukce, která tady je, prokazatelně není a nebyla tepelně technicky zvládnuta a nebyla zabezpečena tak, aby nedocházelo vlastně k vzniku dost razantních tepelných postů. To modrý, co tam vidíte na pravé straně prostřed, tak to je vlastně ocelový sloup, který tam je jenom takhle v prostoru. Čouhá část ven a část dovnitř, takže když se potom na to podíváte z druhé strany, tak budete mít obrázek opačný. Zase to, co je tady zvenku červený, kde vlastně vám to signalizuje průnik té teploty ven a zvýšenou povrchovou teplotu, tak z druhé strany to bude studený a bude tam teplota někdy kolem nuly, bude se tam rosit a bude tam porána inovatka. Takže samozřejmě, když se podíváte, tak ani ta takzvaná ocelová konstrukce těch výkladců taky není úplně v pořádku, jsou tam jednoduchý skla, což je vidět. A tak, jak jsem říkal, že se vám tam může odrážet cokoliv, tak se podívejte v tom skle dole, na té levé straně toho snímku, tak tam se odráží tepelně ty domy. Proto ta pravá strana, kde se to odráží míň, tak ta vypadá jakoby tepelně špatná, a ta levá strana vypadá na tom tepelně líp, ale není to pravda, protože musíme počítat tady s tímhle obrazem. Tento snímek se specifikoval, nebo respektive soustředil pouze na ten lineární tepelný most uprostřed, který tam je, a který je tam výrazný, protože z tohoto úhlu a z tohoto pohledu hodnotit ty skla a ty výkladce, nebo respektive výplnění těch otvorů je strašně moc problematický. Dalším příkladem tepelného mostu máte vlastně severní roh budovy. To je klasická výzdívka, ale nebyla potom následně, když se provedla sonda, tak není prováděna tak, že by tam docházelo ke klasické vazbě mezi jednotlivými velkoformátovými cílnými bloky, ale bylo to zděno opravdu takhle spíš systémem patláme. No a v tom okamžiku vlastně ty část těch styčných spar a část těch ložných spar způsobuje vlastně tady tenhle průnik teplot, takže to je foceno zevnitřku. Takže zevnitřku vidíte, že ta teplota vlastně se pohybuje někde kolem 10 stupňů, což samozřejmě z hlediska normy 73 no 540/2 je nevyhovující. Při venkovní teplotě minus 13 by ta hodnota povrchové teploty měla být někde na 12,8 nebo 9 stupních, což tady v tomto případě není. Navíc samozřejmě nebylo venku minus 13, což je málo kdy. A to vlastní měření zpravidla já provádím
rozsahu tady těchto snímků a snímkování, když je pod nulou. Takže tady z tohoto titulu je tam tepelný most, je tam snížená povrchová teplota a vidíte, že v rámci té snížené povrchové teploty a především z hlediska malé ventilace, protože vzduch nám nefouká do pravého úhlu, ten fouká do oblouku, tak samozřejmě do toho koutu se nedostane, tak už tam je vidět vlastně plíseň, která tam má živnou půdu a ta plíseň se vlastně vytváří, když se podíváme na tvorbu té plísně jako takové, tak ona samozřejmě souvisí s tvorbou rostného bodu. Ten rostný bod je tady v tomto případě někde kolem těch, já nevím, 11,5 stupně. V tom okamžiku za těchto podmínek už ten roh je zaplísněn. Leč když se podíváme na to z hlediska AX diagramu, tak v tom okamžiku zjistíme, že růst a nárůst té plísně vždycky předchází hodnotě tady z toho rostného bodu. To znamená, jestliže rostný bod má 11,5, tak plísně už začínají vznikat někde kolem 13 stupňů. Takže přestože dá se, je v pořádku a povrchová teplota, řekněme, nedosahuje tady tohoto minima a z hlediska normy je vyhovující, to znamená, kdyby to bylo 13 nebo 13,5 stupně, tak v tom okamžiku samozřejmě je to vyhovující, ale pokud by byla hodnota rostního bodu někde kolem 12 a plísně by se tvořily už řekněme kolem 15, tak už to z tohoto hlediska vyhovující není. Navíc v tomto případě ještě se do toho vkrádá pochopitelně jakási vnitřní klimatická situace, kdy tam sice bylo topeno jakž takž, což v mnoha případech dochází, ale relativní vlhkost vzduchu byla značně vysoká a ta potom v rámci té kondenzace přispívá k tvorbě tady těchto plísní. Tady je obdobný obrázek, který je víc výraznější. Tady v tom rohu dokonce vidíte samotný cihelný prvky, ty velkoformátový. Vidíte jak styční spáry, tak ložní spáry. To znamená, že ten, kdo to prováděl, tak dodržel normu u vyzdívek, která mu říká, jak maximálně může být tlustá ta spára, jak má být zabezpečena a z jaké malty má být provedena. Takže tady zase je tepelný most, který je lokální, on není lineární, čili on nezasahuje až úplně dolů, když to takhle vypadá, ale ta teplota v průběhu té linearity tam přece jenom stoupá, ale centralizuje se to do toho rohu, to zase je severní roh, takže tam spíš je otázka to, že může docházet k tomu, že v rámci nějakých hnaných větrů a hnaných dešťů je ten severní roh enormně smáčen, je tam někde nějaká porucha nebo nějaká imperfekce, která znamená, že se tam dostává zvenku voda a tato voda, která se tam dostává zvenku a zamrzá tam, potom způsobuje tady ten efekt toho tepelného mostu. Krom toho, že ten tepelný most tam samozřejmě v té své původní jakési velikosti je z hlediska těch vyzdívek. Ale ta voda tomu dodává ještě potom další stupeň navíc. Tady je obrázek vlastně z té školy, která byla na tom předchozím snímku. A tady si ukážeme něco o té vzduchové netěsnosti vodové konstrukce. Když se na to podíváte, tak vidíte, že ta stěna je opravdu na tom velice špatně, ale když si páte na strop, který je minerální kazetový, tak tam vlastně vidíte, jakým způsobem to vnější klima zasahuje do vnitřního prostoru, co nám dělá a jak nám ochlazuje, jak výrazně nám ochlazuje tu ocelovou konstrukci nebo ten ocelový rošt toho minerálního podledu. Tam to znamená, že v rámci té vlastní stěny, přestože tam je předěl, ale ten předěl, který je nad tou stavební konstrukcí podledu, se chová přesně tak, jak ta stavební konstrukce pod ním.
takže je tepelně nestabilní. Ta teplota v podstatě potom proniká, protože když jsme dělali sondu, tak samozřejmě tam bylo všechno jenom navařeno na takový konstrukční ocelový packy, například to bylo tam chycený, byly tam mezery, proniká tam chlad a vlastně v rámci té vzduchové průzdušnosti dochází tady k tomuto jevu, kdy je ta vnitřní konstrukce ochlazována. Co se týká potom dalšího obrázku, tak tady vidíte ten pojem tepelná vazba, čili co to je tepelná vazba. Jsou to vlastně dva materiály, které se chovají v rámci té v rámci těch tepelně technických vlastností, řekněme třeba i stejně, ale protože jsou spojení klasickým průběžným lineárním spojem, tak v rámci toho spoje tam vznikne tepelná vazba. Tento slovní obrat je preferován u nás a v nejbližším okolí v rámci anglosaských zemí preferován není, tam spíš je to hodnoceno jako tepelný most. U nás jako klasický tepelný most hodnoceno není, ale faktem je, že v rámci jakési imperfekce může svým způsobem zasahovat do toho klimatického vnitřního prostředí. Tady, když se podíváte, tak on má je to na 3 stupňů, takže pokud to vnější tepelné pole má odchylku, řekněme, těch 3 stupňů, tak dá se říct, že je to v pořádku. Dá se říct, že tam k ničemu podstatnému nedochází a je potřeba se potom podívat z toho vnitřního pohledu, zdali tam nedochází přece jenom k nějakému ovlivňování. Takže je potřeba to kontrolovat tu stavební konstrukci jak zvnějšku, tak zvnitřku. Zvnitřku, respektive zvnějšku si mohou odhalit nějaké tepelné mosty nebo tepelné vazby. A pak zevnitřku bych se měl podívat, zdali tyto tepelné mosty a tepelné vazby mají opravdu jakýsi zásadní vliv na ochlazování té stavební konstrukce nebo oteplování, anebo jenom jsou jakýmsi marginálními záležitostmi, o které není potřeba se až tak významně starat. Rozvody médií, čili jakým způsobem a jak můžeme odhalovat, nebo co vlastně můžeme odhalovat v rámci těch rozvodů jednotlivých médií. Tady je takový atypický příklad, je to klasický kotel ústředního vytápění, který má vlastně přívod z toho vnějšku. Vidíte, jak vlastně ze stavebního hlediska, jak ten přívod toho studeného vzduchu ovlivňuje celou tu stavební konstrukci, jak ovlivňuje vlastně celou tu stěnu a jakým způsobem proudí do toho kotle a jak se to vlastně vzájemně chová. Co se týká dalšího, tak tady je zase klasická záležitost, což jsou podlahové rozvody topení. Takže tady vidíte, co vlastně je možné v rámci té termovizní kamery vidět, co je možno, na co je možno se podívat. A současně vidíte, že například ty rozvody jsou výrazně silnější, druhé rozvody jsou o něco slabší, takže dokážete poznat i přívod a zpátečku. Co se týká potom, pokud by tam došlo k tomu, že jedna z těch trubek bude nějak poškozená nebo propíchnutá, tak byste tam viděli, že by se vytvořil takový tepelná kaluž a na základě toho lze potom identifikovat třeba tu poruchu toho topení. Loni jsem řešil někde v Praze případ, v kanceláři měli vlastně tady to podlahové vytápění, seděli tam 2 kolegové
tomu jednomu kolegovi byla neustále zima a tomu kolegovi bylo neustále teplo. Takže tomu, komu bylo teplo, ten neustále chodil a otevíral dveře a okna a ten, komu byla zima, ze sakrováním chodil za ním a zase to všechno zavíral. Spělo to k tomu, že se pohádali a odveli se teda jakýmsi způsobem rozdělit a přestěhovat do jiných kanceláří. A když jsem tam přišel s tou termovizní kamerou, tak jsme zjistili, že jsou tam vlastně dva okruhy v té místnosti. Ty dva okruhy se dělí zrovna tam, kde oni mají ty dva stoly naproti. A jeden okruh nepracoval. Takže opravdu tomu jednomu bylo teplo, protože ten okruh, který pracoval, se snažil dohnat ten okruh, který nepracuje tepelně. A opravdu jel teda na plný kule. On, když tam seděl, mu opravdu muselo být teplo. No a ten druhý, který seděl nad tím nezapnutým, tak opravdu muselo být zima. Takže se pomocí té termovizní kamery odhalila tady ta porucha, spravilo se to. No a kolegové jsou ty nejlepší přátelé. Statika. Když se podíváte tady na klasický dům, to jsou někdy 50. leta minulého století, tak vidíte vlastně, jak ta statika se nám prokresluje. Je tam vidět železobetonová stavební konstrukce na tom levém snímku, krásně, jak je prokreslená. Jsou tam vidět vlastně výzdívky mezi tím rastrem té staticky nosné stavební konstrukce, toho železobetonu. Vidíte i v mnoha případech ty jednotlivé cihelní bloky. Nad okny se nám z části prokreslují narotivní překlady. A když se podíváte na ty okna, tak oproti té staticky nosné stavební konstrukci a z pravého snímku je to patrné, tak jsou vyměněny, takže jsou relativně v pořádku oproti té statice, která tam je. Současně si všimněte toho úkazu, o kterém jsem hovořil, a to je ten odraz té noční oblohy. Tady ho vidíte. Vidíte na té pravé straně na tom obrázku, vidíte v podstatě stíny dvou budov, který tvoří takový klín. A tam, kde ten stín není, je na tom levém obrázku zase vidět ten odraz toho vnějšího prostředí, odraz té oblohy, který tam dosahuje opravdu relativně neměřitelného hlediska. Když se pát ještě na jednu zajímavost, tak je tam jeden vlastně svod z okapu, ze střešního okapu a ten je zamrzlej. Tam, jak je ta čára vlastně tady u toho, já nevím, jestli to vidíte, ale je to vlastně tady, to je ona, a tady je ten vlastně okap na tom snímku, tak je zajímavý, že je z části zamrzlej a je to vlastně naprosto normální, protože v té zimě on zamrzá a pokud začne tát, tak se rozmrzne, není problém. Na rozdíl od toho, když to vedeme vevnitř. A vevnitř nám v podstatě aspoň v té vrchní části udělá to též a pak tam dochází k tomu, že to kondenzuje z venku a jsou problémy s tím zase spojené v rámci kondenzace. Tady vidíte jiný systém, ten systém je klasický, jsou to klasické výzdívky s monolitickými stropy. Jsou tam nadokenní překlady vidět a současně se podíváte, které okna nejsou vyměněny a které okna jsou vyměněny. Tam samozřejmě na tom levém snímku jsou to ty horní dvě, které jsou vyměněny a jsou plastové vůči těm spodním, které teda se chovají trochu hůř. Současně, když se podíváte pod ty okna, tak tam vidíte jednu věc, je to vlastně u všech oken, akorát tady u tohoto okna, to není, to je tady ta oblast, tady to není, protože tady i to okno samo o sobě je chladnější, takže tahle místnost je zřejmě nevytápěná. Tak to jsou podokenní vníky, kde se vlastně nachází topení.
Tam došlo k tomu, že v rámci té niti je zeslabená ta obvodová konstrukce stavební a když tam umístíte to topení, tak takhle přesně se vám to topení vykreslí a poznáte, kde se topí víc, kde se topí méně a jak to vlastně chodí v těch jednotlivých bytech. Tak, tady máme další příklad, to je půdní nástavba nebo vestavba. Tady vlastně zase z té statiky vidíme jednak vnější věnec, jednak pozednicový věnec, jednak vidíme že tu pozednici, která je spojena vlastně táhly, které jdou z podlahy. A jednak vidíme dokonce i tu ocelovou konstrukci z hadrokartonu, který tam je. Čili po ten lom, který je tady, tak to je klasicky zděná konstrukce, toto už je vlastní střecha s nějakou izolací tepelnou, plus je tam samozřejmě hadrokarton. Takže tohle všechno ta kamera odhalí. Vidíte, jak nám tady fouká to zásuvkou, to je tam taky krásně vidět. A co to vlastně dělá? A že tady už v této části to vidíte, tady už opravdu dochází ke vzniku plísní. Když se na to podíváme z hlediska vlastně té modelace dvoudimenzionální, což něco určitě připomíná Jardu Janovského, kterého zdravím, tak tam vlastně došlo k tomu, že to vnější prostředí se nám dostává až tady na hranu toho vnitřního, čili až pod tu, nebo na horní hranu, nebo na spodní hranu, jak bych to nazval, té hadrokartonové konstrukce. A v tom okamžiku tam opravdu dochází k významnému uchlazování všech těchto konstrukcí, které tam jsou. Tam vůbec to bylo takový děsný. Měřili jsme tam samozřejmě týden pomocí datalogu běžní hodnoty vnitřního klimatu, to znamená teplotu, rostný bod a relativní vlhkost. Když se podíváte, jak to šíleným způsobem skáče, že ta relativní vlhkost nám skákala od nějakých 60 nebo 65% až po neuvěřitelných skoro 95%, tak to je prostě opravdu hustý. Přičemž tam bydlela jedna osoba, jedna starší paní, neměla tam ani kvítka, ani psa, ani kanára, ani rybičky. A takhle přesně se jí to, ten půdní prostor choval. Čili ty ostré jehly a ty ostré skoky jsou v okamžiku, kdy ona začíná vařit. Stačilo, aby tam zapla vařič, postavila na něj vodu na čaj, tak to skončilo. Stačilo, aby tam prostě v rámci oběda opravdu si vařila trochu víc, tak to jsou ty ostřejší jehly, ty vysoké, které dosahují až těch 95% relativní vlhkosti. Současně ona se neustále snažila větrat, když to vyskačilo a nebylo tam vidět, až tam opravdu už byla mlha dokonce, tak v tom okamžiku ona vyvětrala, skočilo to důle, chvíli to vydrželo, jakmile to zaplavnou, tak. Když se podíváte, jakým způsobem potom kolísala ta teplota kolísala někde od hranice 20 až po 23 stupňů a samozřejmě kolísala v rámci tady toho větrání. Plus, jak se choval rostný bod, který ta tvorba toho rostného bodu extrémně byla někde na 21 stupních, čili už při 21 stupních se tam tvořil rostný bod a vlastně vytvářel kondenzační zóny plus 2-3 stupně před tím plísně. Ten byt vypadá prostě hrůzostrašně. Paní si nevěděla naprosto rady a když jsme tam jakýmsi způsobem provedli detekci tady všech těch imperfekcí, tak jsme zjistili, že kolegové stavaři změnili vlastně tu skladbu té střešní konstrukce, až tam měla být klasická střešní konstrukce, klasicky odvětrávaná, s klasickou střešní krytinou. A oni to změnili pouze v tom okamžiku, kdy tam dali vlastně mimo laťování, tam dali střešní zákop, plus na ten střešní zákop natáhli bonský šindel.
tím to uzavřeli difúzně a vlastně se to začalo projevovat i tímto způsobem. Bylo to dost neskutečný, protože mě to připomínalo mládí, kdy jsme bydleli taky v takovém domě, kde byly kamna, tam se zatopilo a v okruhu asi 3 metrů, řekněme 3,5 metru od těch kamen bylo relativně teplo. Jakmile se přešlo dál od těch kamen, tak v tom okamžiku tam bylo chladněji a chladněji a v rohu té místnosti, kde jsme bydleli, tam bylo umyvadlo, tak byl tam kýbl s vodou. Já přece jenom patřím mezi tak starší, neřekl starší, ale zkušenější, řekněme, a pokročilejší. Tak v tom kyblu, když jsme se umývali, tak tam vždycky ráno zimně bylo zamrzlo. Takže přesně takhle se choval tady byt té paní, kdy opravdu to topení jelo na plný kule, větralo se na plný kule a přesto nebylo schopno s tím naprosto nic udělat. A ta kondenzace a ty kondenzační zóny se tam tvořily prostě úplně všude. Výplně vnějších stavebních otvorů. To je krásný hit, to je úspěšná, pokud se chcete stát úspěšným termodiagnostikem, zaměřte se na stavební otvory. Neznám, nebo výplně stavebních otvorů, neznám výplň stavebního otvoru, která by byla v pořádku. Bohužel neznám. Zatím jsem se s ní nesetkal. Kolegové se snažili, leč marně, v současném znění normy, to znamená ta 73.05.42, je tepelně technické, se tomuto problému vyhnout a vypořádat se s ním. Tam je vlastně doporučení, kdy povrchová teplota těchto vnějších otvorů nemusí dosahovat povrchové teploty normové obvodové stěny, to znamená, řekněme těch minus 13, 12,8 stupňů Celsia, ale může tam dosahovat, teď vám neřeknu přesně kolik, ale 9,8 nebo tak nějak zní ta norma. Není to závazné, ale je to doporučený. V tom okamžiku, ať se na to podívám z jakého úhlu chci, tak problematika skel a rozsední skel v současné době je šílenou problematikou. Problematika meziskelních výplní a těch distančních rámečků je taky problematikou, protože se tam dává to, co je momentálně nejlevnější, což jsou kovové rámečky. Ty z toho hlediska teplně technického nevyhovují. A pokud už si někdo koupí kvalitní okno, tak je problém samozřejmě ne v tom okně, ale v připojovací spáře, která se dneska dělá tak, že se to okno vyváží, zatlučou se tam dřevěný klíny, mezi těma klínama se ty prostory vypění té připojovací spáry, ty klíny se následně, až ta vypěňovací hmota zatvrdne, tak se vyhodí ven a hmota se seřízne a zvomítá se to a jde se od toho pryč. Co se týká té spodní části, tak jak tady vidíte, kde ta teplota se nám pohybuje fakt někde na 11 stupních Celsia, čili zase špatně, tak v tom okamžiku se nám tam tvoří vlastně kolem dokola lineový tepelný most, který proniká, jak vidíte, docela hluboko do té místnosti. Tady je obdobný příklad, je to vlastně zase na vrchu, to je kombinace vlastně překladu, nebo respektive toho obvodového věnce, který je součástí stropní konstrukce a osazeného okna, kdy tam jednak je ta vnitřní prostora ochlazována tím vlastním věncem, který zřejmě je, nebo není zateplen, nebo je špatně zateplen z venkovní strany. A současně je tam teda dost markantní ta připojovací spára. Takže v tomto okamžiku opravdu to je u tetivé většiny oken. Když se podíváte tady, tak zase to je příklad okna rohového, to taky mám rád, rohový okna.
protože u nás neexistuje výrobce, který by dokázal systémově, když na tím znovu opakuju, systémově ten roh vytvořit. Ten roh se vlastně tvoří, buď to tak, jak je tvořen tady, z prodlužovacích profilů, to je jedna možnost. Druhá možnost, že se ty dva okenní rámy vlastně spojí středovým sloupkem, ovšem, protože ten je staticky nosnej, tak nemůže být ani sedmikomorový, ani šestikomorový a ani pětikomorový, bývá zpravidla tříkomorový nebo čtyřkomorový, z čehož 2 až 3 komory jsou obsazeny vlastně ocelovým úhelníkem nebo ocelovým profilem, který slouží jako zpevnění, jako statické zpevnění toho středového sloupu. Takže když se podíváte tady, tak tady to projektant řešil tak, že vlastně zevnitř dal ocelový sloup, k tomu přitáhl obou stran tu okenní konstrukci a těma prodlužovacíma páskama nebo profilama to vlastně spojil z vnější strany. Tak a teď, co to ukázalo na tom termovizním snímku, tady to vidíte, tady je prostě silný oblasti kondenzace, silný oblasti ochlazení vůči těm okenním rámům a okenním křídlům, které tady jsou. Tady je to z hlediska, vlastně jsme tam měřili bez obložení, pač ten sloup ještě přišel obložit sádrokartonem. Tady vidíte, jak vlastně působí ten sloup a jde až nahoru, protože ten vlastně podpíral tady tu monolitickou konstrukci stropu v tom rohu, takže i tady je viditelný a ten rozsah té imperfekce tepelně technické i kondenzační je dost rozsáhlý. Když se na to podíváte z hlediska modelace dvoudimenzionální, tak vlastně tady máme průběh izoterm, tady máme nulovou izotermu, tady máme izotermu 10 stupňů a tady máme 13,19. Čili to je v rámci tady tohoto vyhovující, ale tady v těch rozích, tak jak bylo na těch předchozích snímcích z té termovize vidět, tak tady opravdu to vyhovovat nikdy nebude. Řekněme, že by se s tou konstrukcí dalo něco udělat, přestože už je obložená, tak by se tady dala v těchto okamžicích ještě přiteplit, tady v těchto dvou, tak abychom tu hodnotu povrchové teploty prostě posunuli aspoň o 2 stupně výš a nebyla tam takový problém. Ale když se podíváme potom na vlastně oblast nebo přibližní oblastní kondenzace, tak vidíme, že v té konstrukci se tvoří naprosto rozsáhlé kondenzační pole, které se tvoří i uprostřed toho sloupu, uprostřed toho ocelového svařence, který tam je. A jde to vlastně tady zase na těch bocích a výrazně to zasahuje do vnitřního prostředí. A tady v tom vnitřku si to žije svým vlastním životem. Tam v podstatě se děje ujala, protože tam prší, tam roste něco, žije tam něco, chová se to, jak když dáte do sklenice nějakou kus přírody, zacpete to, nalijete tam vodu a dáte tam tmel, nebo já nevím, nějaký, tak, aby se tam nedostával vzduch. Tak uvidíte, jak to začne žít, začne to žít nějakým mikrospůsobem a bude si to tam dělat, co uzná za vhodné. Takže tohle je špatný, tohle to potom opravdu působí v tom vnitřním prostředí, relativně v tom zimním období trvale, kdy tam dochází a bude docházet k trvalému vzniku plísní, k trvalé kondenzaci. A ta ocelová konstrukce má samozřejmě taky svoji životnost. Ona zevnitřku a zvenku není natřená, je tam klasicky takhle vyšknutá a svařená jenom. Určitě v rámci toho svařování někde se pršelo a dostala se jim ta voda do té konstrukce. Takže jak dlouho to vydrží, než ta res opravdu pronikne někde, to je otázka. Na druhé straně je dlužno přiznat, že za našeho života to není potřeba se vzrušovat tím, že by to něco teď v dohledné době dělalo. Ono to železo přece jenom je železo. Kus
tažené oceli, je kus tažené oceli. Připojovací spára vnější výplně. Opravdu je to hit poslední doby. Velice často se s tím setkávám. Je to problematika reklamací, kdy národ je poučen všemi možnými prostředky, ať už televize, ať už prostřednictvím odborných časopisů. Prostě ta laická veřejnost je o tom informována, ví, že ty okna nejsou nic moc a v rámci reklamací vždycky se hledá způsob, málo kdy jak to spravit, ale spíš jak na ten třískat co možná nejvíc peněz. Takže přijde reklamace, kde je napsáno, že táhne oknama, nebo že se okna rozsí, nebo že se tam vytváří na obvodu těch okenních konstrukcích, na těch vlastně rámech nějaká plíseň a že to je trvalá, že se to tam objevuje delší dobu a v tom okamžiku, že chce slevu 50 000. No a pak to řešíme. Takže ta připojovací spára, to je klasická záležitost stavebního charakteru. Je to vlastně spára mezi tím oknem vlastním, nebo respektive okenným rámem a obvodovou stavební konstrukcí. A podle normy, což teda je zásadní problém, by se měla by mít stavebně technické vlastnosti, tak jak ta obvodová zeď. Čili je to dost výrazný problém, protože ta zeď dneska má, řekněme, v běžným slova smyslu má tloušťku někde kolem minimálně 45 až 40 cm. Navíc celá určitě má ještě 10 cm tepelný pancíř venku. A tahle ta konstrukce ve srovnání s konstrukcí, kdy to vlastní okno má hloubku nějakých 60-70 mm, tak tahle hloubka by měla být adekvátní, řekněme těm 50 cm. No, tvůrci normy to mysleli dobře, leč to není zas tak až úplně ořechové, to pravé ořechové. Protože zatím jsem opravdu nezjistil, že by přes veškerou snahu, která tam byla činěna, a byl jsem několikrát u toho, kdy vlastně nedocházelo k zabudování té okenní konstrukce, nebo té dveří, kdy se kolegové snažili tam napaplat kdeco, snažili se to zateplit. Zvýšku to samozřejmě má mít, řekněme, zábranu proti průniku vody a zevnitřní zábranu proti průniku páry, čili parotěsnou zábranu zevnitřní, vodotěsnou zábranu zvenku. Tak přestože se snažili všemi dostupnými prostředky to splnit, tak prostě se jim to nepovedlo, nedařilo. A vždycky, když to bylo hotové, tak vždycky v nějakém místě, zpravidla na té spodní hraně té okenní a dveřní konstrukce, kde teda je to nejproblematičtější, tak tam vždycky to se prokreslila ta spára, nebo tam byla, řekněme, nějaká imperfekce v rámci toho zasklení. Ta připojovací spára, máte to tady napsaný, tak ona se má řídit tady těma tepelně technickými vlastnostmi, nebo má mít tepelně technické vlastnosti. Z hlediska ostatních norem má mít tyhle vlastnosti a má splňovat tyhle stavebně technické hlediska a stavebně technické požadavky. Čili nejenom má být tepelně technicky a vlhkostně naprosto v pořádku, ale má mít nulovou propustnost vody, požadavnou vzduchovou neprůzvučnost, tam, kde je, já nevím, nějaká třída požadovaná, tak tam je potřeba, aby ta konstrukce měla tuhle třídu, musí održovat, musí být způsobena, nebo musí být požární odolnost, musí být mechanicky bezpečně provedená, musí umožňovat dilataci. No prostě to jsou podmínky, které opravdu v té úzké spáře si osobně myslím, až tak úplně 100% splnitelné nejsou. V tom okamžiku prostě z hlediska tvarového, tvarových dozvuků, zcela určitě dochází k tomu, že ty jednotlivé
mezery se prokreslují a vlastně mezi těma mezerama potom může buď to proudit vzduch, anebo chlad. Takže pak dochází k tomu, že se vlastně prokresluje a projevuje to, co už bylo vpředu. Tady tu připojovací spáru, to je nám jasná. Teď, jaký vliv má vlastně to okno, když už jsme u těch oken, jaký vliv má na tu tepelně technickou pohodu toho vnitřního prostředí. Tady vidíte, ať už to okno umístíme více či méně kamkoliv, tak vždycky ten vliv toho vnějšího prostředí přesahuje 2/3 plochy té konstrukce, ať už je to konstrukce okna a polovinu plochy, ať už je to konstrukce té jabonové. Čili nejideálnější je vlastně tady tohle, ta varianta číslo 1, dát to zhruba doprostřed a nějak se s tím vypořádat. Ale pokud se to udělá takhle, tak vlastně tady je nebezpečí to, co jsem říkal, tady je průběžná spára pod tím oknem. Mezi tím cihelnou vyzdívkou, mezi těma parapetama, ať už se sem dá nějaká spánová vrstva polystyrenu nebo nedá, tak pořád je to o tom, že ta spára je tady. Ta tam je fyzicky a jestliže do té spáry nám pronikne to vnější prostředí, ať už je to vlhkost nebo chlad, tak se dostává až tady vlastně na kraj toho okna, na kraj té konstrukce a ta je tam samostatná, nechráněná jak zvenku, tak zevnitř. Řešení v poslední době, a zase to nemáme až tak úplně hrůzostrašnou představu, je vlastně umístit to okno do toho tepelného pancíře, do toho kontaktního zateplení. Čili tady je příklad, jak by to mohlo vypadat. Čili ta konstrukce toho okna se opravdu posune až do toho zateplení, postaví se tady na něco, na nějakou kotvu nebo na nějakou schránku nebo na nějakou dřevěnou záležitost, kompozitní záležitost, prostě něco takového. Zateplí se, přiteplí se, uspůsobí se všechny tady ty vnější i vnitřní parotěsy a parozábrany a zvenku teda ten vodotěsnej, tady ten vodotěsnej pásek. No a v podstatě takhle to může být. A když se podíváte, jak to vlastně vypadá z toho teplně technického hlediska, tak v tom 2D je naprosto krásný. Tady vidíte, že to jde pod polovinu a tady až na 1/3. Takže komplet celá tady ta vnitřní konstrukce potom vlastně není ochlazovaná, nepotřebujete se tady vypořádávat s tím parapetem plechovým, se zapuštěním do té dešťové spáry, jestli tady udělat nějaký klín, nebo jak zabezpečit, jak to přiteplit. Všechno tady tímto způsobem odpadá a vzniká vám opravdu, dá se říct dneska, docela rozumná stavební konstrukce, která z toho tepelně technického hlediska bude vykazovat to, co si přejete a nebude mít ty imperfekce, které dodnes ty konstrukce mají. Tak, voda ve stavebnictví je problém. Tady vidíte jeden příklad, je to vlastně konstrukce za atykovou žlabu, který dneska už norma nepřipouští. Ten zátykový žlab v rámci té střešní krytiny, která není vodonepropustná, to je skládaná krytina, ty jsou klasicky vodopropustní a paropropustní, takže v tom okamžiku, když došlo k tomu, za prvé, to je tady tato oblast na pravé straně, když dojde k tomu, že v rámci hnaných větrů, které jsou z té strany, tak prší, tak ten déšť se vlastně dostává, protože ta střecha má opačný sklon, nebo respektive ta atika, to oplechování atiky má opačný sklon, tak ten déšť se dostává vlastně pod to oplechování, to je tady jednoznačně vidět. A jestliže se naplní tady ten žlab a vlastně někde jakousi poruchou s vodu, který je tady v jedné straně a potom na té druhé straně, tak dojde k tomu, že on se zdvihne a vlastně ty plechy to propustí a dostane se ta voda tady sem do té stavební konstrukce. Takže prosím pozor, při skládané stavební konstrukci dávat opravdu majzla.
na to, aby to bylo udělané pořádně, aby se tam nestalo. Navíc tady vidíte, i sklonově to není v pořádku, protože tady ta skoro rovná střecha se skládaného materiálu se nedá dělat. To je opravdu zvěrstvo. Tady vidíte takový zajímavý postřeh. Pro upřesnění je to vnější stěna bytového domu, nad sebou má, řekněme, takový balkóny nebo terásky, které jsou, vlastně obepínají část té vodové stavební konstrukce. A tady vidíte, co dělá vlastně, řekněme, hydroizolace a hydroizolační souvrství, pokud je špatně provedení na tom horním balkónku, to je tady na tomhle horním balkónku. Tak tam vlastně je vytažená ta hydroizolace nějakých 10 cm a když potom vlastně ty větry ženou ten déšť na tu stěnu, ta se smáčí a ta voda stéká po té stěně, dostává se nám za tu hydroizolaci a proniká nám tady do té stavební konstrukce a vlastně to je vidět, jak tady teče a jak tady využívá samozřejmě těch ložních a styčných spar k tomu, aby nám pronikla hlouběji do té konstrukce. Další takový exemplární případ je vlastně strop. Nad tímto stropem zase je terasa. Tam ten bytový dům je takový uskakovaný, vždycky o část je uskočený a část toho uskočení a část přesahu je terasa toho bytu, který tam je. Tak tady to bylo z keramických vazníků a velkoformátových vložek. A tady vidíte, že v rámci výstavby vlastně tam došlo, někdy, když tam zapršelo, tak tam došlo zaplnění těch jednotlivých desek, které tam jsou, nebo respektive těch vložek, které tam jsou. No a každá se zaplnila trochu jináč. A přestože už bylo léto, přestože už se to předávalo, tak tady tato rozsáhlá imperfekce tam neustále byla. Ona nemá kam ujít. Nahoře je vlastně hydroizolační souvrství, takže to je difuzně uzavřený. Ze spodu je hlazený ten povrch, až to jsou ražený záležitosti cihány, takže v tom okamžiku opravdu ta voda nemá kam uhnout, bude tam delší dobu, bude tam postupně někde potom vytékat z toho spodního líce stropu. Někdy si tu cestu najde. Vypadá to, že bude třeba vytékat tady z té elektroinstalace, už ta trubka jde někam nahoru, potom dál. Bude vytékat, jak už to tady vypadá, někde tady na okraji toho styku stěny a stropu. Co se týká fasád, příklad zateplená, nezateplená. Další příklad, sice zateplený, ale problém, který v poslední době taky se řeší, vliv těch zatloukaných kotev do toho fasádního kontaktního zateplení. My jsme zkoušeli, jestli to má nějaký vliv, jestli se tam dostává ta, řekněme, vlhkost i ten chlad do vnitřního prostředí. Ono sice to má jakýsi částečný vliv, ale nemá to zas zásadní, je to spíš marginální, takže na to vnitřní prostředí to nemá vliv. Leč je tam jiná záležitost, že jestliže vlastně ta kotva je zatlučená nebo zavrtvená šikmo a je tam přetažená perlínkou a pak je vyrovnávána tmelem, tak dochází k tomu, že na té vlastní ploše toho tmelu je normálně, čili tam by měly být, řekněme, na normě ETIXu 3-4 mm tady tohohle z toho vyrovnávacího materiálu ve dvou vrstvách. Co se týká té vlastní možínky, tak tam, pokud je šikmá, tak tam bude až centimetr toho. A vlastně tato nestejná tloušťka těchto dvou tenkých materiálů v rámci kondenzace potom znamená, že se ty kotvy projevují a třeba ráno je vidíte vystupovat z té fasády, anebo v rámci barev se vám třeba i začnou barevně odlišovat. Řešení je jasný, použít tady ten systém krytí kotev a
potom vlastně na tom snímku nic neuvidíte. Tam žádná kotva vidět není. To, co tady vidíte, tak jsou vlastně tady tyhle mázance, které tam jsou. Zateplit či nezateplit, tady vidíte zateplenou fasádu, nezateplenou fasádu. Nevím, proč to kolegové neprotáhli až dolů, ale z tohoto hlediska zase ve vnitřní části ta čára, která tady byla, tak byla vidět. Tam vlastně bylo rozhraní kondenzační, kdy to něco v tom vnitřku dělalo a bylo to nepříjemné a plesnivělo. No a na závěr, jak jsem říkal vpředu, člověk nikdy neví, co objeví, tak tady máte takový ten příklad té zazděné jeptišky. Je to pohled na normální zeď, která jaksi nesystémově a nesystematicky volala. A když jsme to už nevěděli si rady, tak jsem vzal termovizní kameru, podíval jsem se na to termovizní kamerou a zjistili jsme, že je tam dutina. Že vlastně tam, kde ty povrchové teploty se různí a byly ohraničeny přesně tak, jak jsou ohraničeny na tom levém snímku, tak v tom okamžiku bylo jasný, že ten problém toho vrchka spočívá tady v tom. Je to vodová stěna, je to stěna vnějšího schodiště, takže tam opravdu si myslím, že mohlo dojít k tomu, že je to starší rodinný dům v Brně, tam mohlo dojít k tomu, že fakt ta zazděná jeptiška tam je. Když se podíváte, tak ona tady má hlavu, tady má jedno oko, druhý oko, tady má nos a takhle nějak je tam skroucena a takhle má nohy. Uvidíme, zatím se do toho nekopli a já se do toho bojím kopnout a řekl jsem, že teda s tímto už dál nechci nic mít. Takže, vážení přátelé, díky za pozornost. Já si myslím, že jsem se snažil vám sdělit co možná nejvíc těch svých poznatků a těch svých zkušeností. Když budete potřebovat, tak samozřejmě tady máte adresu, můj e-mail, můžete se ozvat, můžete se mnou konzultovat nějaké další záležitosti. Já jsem ještě vlastně znalec přes tepelnou techniku a tady přes tu termovizi a přes diagnostiku tepelně technickou i vlhkostní, takže když budete potřebovat, není problém se na mě obrátit. Já vám nesmírně děkuji za pozornost, děkuji Jihomoravskému stavebnímu klastru, že jsem měl možnost vám přednášet tady ty záležitosti. Chci jenom říct, že nejenom, že bych byl členem Jihomoravského stavebního klastru, ale jsem členem i České společnosti pro termovizní měření, takže v rámci tady tohoto děláme spoustu dalších akcí. Pokud budete mít zájem, budu rád, když se ozvete. Takže já vám děkuji nesmírně ještě jednou za tu pozornost. Mějte se krásně a znovu podotýkám, když budete potřebovat, ozvěte se a pokud budu vidět, tak s tím něco udělám.